Dokonce mnoho lidí konzervativnějšího pohledu na věci mi říká, co to je, to jsou nějaký hašišáci, to jsou nějaký drogy. Jo. A počkej, tak nejsou, jo? Nebo? No tak, jak definuješ drogu? Dnes jsme si povídali s Pavlem Čankem, ředitelem Moravskoslezského inovačního centra. Bavili jsme se o tom, jak se s covidem vypořádávají firmy tady v areálu nebo i v našem kraji. Taky jsme si povídali o tom, co těmto firmám chybí a co by jim Pavel doporučil. No a v neposlední řadě jsme se podívali na to, co MCIC momentálně dělá a v čem může být zajímavý pro nás, pro naše členy nebo pro vás, pro posluchače. Právě posloucháte podcast Patriotů Moravskoslezského kraje. Podcast pro ty, co mají vizi a budují firmu nebo organizaci. Sledujte nás na patrioti.msk.cz. Ahoj Patrioti, já vás vítám u dalšího podnikatelského podcastu tady u nás u Patriotů Moravskoslezského kraje. Já se jmenuji Jirka, je tady se mnou i Tomáš. Ahoj Tome. Ahoj Jirko. No a my tady dneska máme i našeho hosta, Pavla Čanka. Ahoj Pavle. Ahoj. Ty máš co dočinění s Moravskoslezským inovačním centrem, takže dneska se budeme bavit hodně o tom biznise, o tom, co děláte vy. Ale mě by na začátek vždycky děláme takovou tu část těch novinek. Tak Tome, co teda ty máš nachystaného, co se stalo ve světě a v Česku? Tak stalo se toho určitě hodně, ale mě zaujal článek z dnešního rána nějakého ekonoma, na kterého se vlastně ptali, co se stane teďka s tou ekonomikou v době po covidové a co se bude dít. Tak jednak tam mi zmiňoval, že pánové nebo chlapci z Wall Street prý už covid odepsali, že to už není téma, že to už se nemusí řešit, že se to vyřeší samo. Že vlastně teď mnohem více zajímá inflace a tak samo i inflace v Česku, že prý teďka z nějakých 1-2%, na který jsme byli zvyklí, že to vyskočilo na 4 ještě před covidem a že očekává, že to bude ten hlavní problém. No a taky tam zmiňoval, že prý se očekává, co se stane s těmi 200 miliardami, které teďka máme všichni na svých účtech a ty z nás, které ten covid nepoznamená, tak je budeme chtít asi utrácet, někteří samozřejmě si budeme chtít je ponechat. Tak vlastně to, on předpokládá, že nastane takový novodobý boom, že všichni budou chtít do těch kavárniček, do těch obchodů nakupovat a tak, takže pro tyhle ty obchody to může být zajímavé. Mm-hmm. Takže to mě tak zaujalo, že vlastně co se stane teďka po covidu, jak všechno se otevře a začneme snad nějak normálně fungovat v nějaké brzké době. Ok, jako já se těším, až si dám to čepované jedno. Takže jo, já budu jeden z těch, co to bude hned uvalit ty peníze. Pavle, ty jsi říkal, že rád chodíš do Olís, že? Takže no jasně, já už jako bez toho horko těžko vydržím, takže chodím furt se snažit běhat nebo jezdit na lyžích, když byl sníh, ale pro mě asi ta novinka, to, co mě baví, tak přestože je ten covid a že nám trošku nás omezuje v tom setkávání se, tak stavíme nový Business Angel Club při MCICu. Mm-hmm. A to je teďka horká novinka, měli jsme už první sezení a byly tam vlastně připravené 4 projekty. Jeden získal investici těsně před sezením klubu, mm-hmm. dokonce z Německa, je to v e-sportu. A další 3 projekty vlastně prošly a jeden z nich se baví s 2 investory o dalších krocích, takže těšíme se, co teďka následující týdny a měsíce přinesou. Takže COVID vás ani investory nezastavil, ale je to tak. Pokračujete dál. Jo. Prostě je to o nastavení hlavy. Já mám rád ty lidi, kteří přes ty všechny problémy, co to přineslo, tak se dívají dopředu a jaké to přineslo příležitosti. A vidíme to kolem nás, že majitelé firem, kteří vlastně řekli, OK, na začátku, na tom jaře 2020 jsme museli vyřešit ty peníze, ten cash, aby jsme měli a zastabilizovat tu situaci, ale pak se dívali do budoucna, jaké nové příležitosti to generuje. A dneska ti, co nečekali a byli ochotně riskovat, tak se k tomu staví úplně jinak. Mm-hmm. Takže doufejme, že covid je už za námi, teda snad. A Jirko, co ty máš za novinku, co tě zaujalo v posledních dnech? Já jsem určitě jako chtěl tady zmínit to, že vlastně v posledních několika dnech se řeší tragická smrt Petra Kellnera, jo? Což podle mě jako, nebo respektive já, když jsem si v pondělí ráno přečetl tu zprávu, tak jsem to byl jako hodně takový špatný, takový jako v šoku. Myslím si, že jako spousta lidí si uvědomilo zajímavé věci, ale hlavně
i ta otázka vlastně, co teď bude s tou PPF-kou jako takovou, co se prostě stane a jak vlastně takováhle tragédie dokáže tak velké impérium ovlivnit. Už jsme viděli, že v těch prvních dnech to ovlivnilo akcie některých těch firm, většinu z nich. Takže to jsem hodně zvědavý, jak se tady tohle to vyvine a vlastně jak ta PPFka dopadne dál. Vím, že Pavle, ty k tomu měl nějaký komentář. No, malý. Já zkusím jenom intuici. Já si myslím, že se to celé podnikatelské impérium rozštěpí na několik částí, protože z hlediska oborů a potřeb těch oborů bez toho lídra to nemusí být udržitelné pohromadě. No, jako v té souvislosti mě napadají jenom dvě věci, co mi probleskly hlavou. Jako nevím, možná s nějakým odstupem času se na to můžeme potom dívat všichni jak jinak. Ale jedna věc, co mi probleskla, že opravdu v Česku, a teď to řeknu možná hnusně, musí člověk umřít, aby v něčem byl doceněn. Což jako nechci teďka hodnotit, jak to Petr Kellner vybudoval, co stalo zatím, to asi nikdo z nás do toho nevidíme, nevíme. Ani nechci jakoby hodnotit, jestli je to novodobý, nebo byl novodobý jako Baťa, protože ty podmínky byly diametrálně jiné, ale nicméně vlastně až teďka, nebo určitě se podle mě u pana Kellnera jsou věci, které můžeme obdivovat a říkat, že byl v tom úspěšný, protože se mu to opravdu podařilo vlastně jako asi jedinému, nebo jednomu z mála v Česku jako dostanout takového světového významu. Takže až teďka vlastně se objevují ty zprávy, jako co on všechno dokázal, tak což je to přijde vždycky takové smutné, že ten člověk musí umřít, než aby se ukazoval i nějaké pozitivní věci. Jako většinou se jenom všechny ty negativa valí na kohokoliv z nás. A druhá věc takové, co jsem nějak pozoroval na lidi v mém okolí, že vlastně takové uvědomění, že jak může umřít někdo, kdo je vlastně nejbohatší, má tolik miliard, jak se může stát, že někdo takový může umřít. Jako takové to... Tak na tom je krásný, že jsme jako všichni jenom lidi, že? Na tom je vidět. A dneska zejména mladší generace jasně ukazují, že přemýšlí v mnoha jiných perspektivách, než je majetek, bohatství. Proč vlastně nás jako lidi přitahuje někdo, kdo je nejbohatší? Proč nás nepřitahuje spíše někdo, kdo je nejšťastnější, nebo kdo nejvíce lidem pomohl, kdo rozdal nejvíce peněz, ne kdo jich nejvíc vydělal? A k tomu Petru Kellnerovi, tak samozřejmě dneska je příliš krátká doba od té nehody nešťastné. Nicméně to, co je zajímavé třeba z mého pohledu na tom impériu, které vytvořil, tak vlastně na jedné straně se můžete podívat na firmu Sotio, která vlastně v českých podmínkách malé ekonomiky, kdy tady dlouho se nemohl akumulovat kapitál, tak je někdo vůbec schopen financovat vývoj léků proti rakovině, což je strašně pozitivní věc. Na straně druhé se podíváte na, řekněme, biznis, který je, mnoho lidí ho může spojovat s lichvou. A tím, že já bych rozlišoval vždycky a i MSIC vlastně rozlišuje takové dva hlavní jako typy podnikatelů. Jeden typ je vlastně majitel, který vytvořil firmu z ničeho, z nuly. A druhý typ podnikatele je podnikatel, možná mu můžeme říkat spíše finančník nebo investor, který vlastně se zaměřuje na nákup firem, pak prodej firem, mezi tím ty firmy různě přeskupí, restrukturalizuje, optimalizuje a podobná slova. Ale v podstatě často se stává, že tento typ podnikatelů, řekněme, nevybuduje úplně nové hodnoty. Dá se na to takhle dívat. A vůbec nespochybňuji jejich dopad na produktivitu, výkonnost těch firm a tak dále. A samozřejmě u podnikatelů, miliardářů a podnikatele tady možná bych i dal do úvozovek osobně, kteří se dostali k tomu prvnímu majetku v 90. letech při kuponové privatizaci pod zhasnutými světly, klidně byla taková hláška v 90. letech, že? Tak je samozřejmě otázka, jak lidi budou tyto osoby vnímat. Jo? A upřímně, já se vůbec nedivím mnoha lidem, že je vnímají více než kontroverzně, protože v těch 90. letech bylo strašně obtížné a vlastně v tom převodu obrovského množství majetku jako hrát v rukavičkách. Jo? Vemme si, že tady prostě byl autoritativní režim řízený z Moskvy, a kdy vlastně bezpečnostní složky měly obrovský vliv a pořád mají.
a představa, že v té době, kdy dochází k té akumulaci toho národního bohatství, že vytvořím velké věci na základě altruismu a řekněme purpose-driven přístupu k podnikání, si myslím, že lehce naivní. Myslím, že Pavel má na starosti Moravskoslezské inovační centrum, pro ty z vás, kteří to neví, tak je to areál v Ostravě Pustkovci, kde sídlí teď momentálně 70 firem. Od roku 2017, od července. A vlastně od samého začátku Pavel to má na starosti a jenom chtěl bych tady ještě takovou malou pikošku, že vlastně Pavel není ani z našeho regionu, z našeho kraje. Je to tak. Jsi ze Středočeského kraje, budeš ti odpuštěno, že jsi přes Prahu, Brno se dostal do Ostravy, protože jsi řekl, že ta nabídka, co máš z Paříže, není tak lákavá jako nabídka z Ostravy a možnost být tady v Ostravě. Tak v Paříži je každý, ne? Ale dělat jako rozvoj ekonomiky a inovací v regionu, který si prošel a obrovskou proměnou a prochází dále, tak to je mnohem zajímavější challenge, než řekněme pracovat v OECD v Paříži, ne? Mm-hmm. Takže budeš ji odpuštěno. A samozřejmě jsme moc rádi, že jsi tady tu nabídku přijal a že od roku 2017 tady se svým týmem podporuješ vlastně podnikání, podnikovost. A jestli to chápu správně, tak vaším takovým smyslem je to, aby Moravskoslezský kraj vlastně na tom žebříčku podnikání, podnikavosti z toho posledního, předposledního místa se dostal někde nahoru. Je to přesně tak. My se snažíme vlastně být tady pro všechny lidi, kteří mají ambici vytvořit vlastní biznis, anebo firmy už mají a mají ambici je dále rozšiřovat a zejména směrovat k tomu, čemu se říká ekonomika s vysokou přidanou hodnotou. Jo? Víme, že všichni Češi teď potřebujeme konec levné práce, a že pokud máme to Německo dohonit a předhonit, jo, tak stát se tím jako východoevropským Švýcarskem, tak nás čekají poměrně jako důležité kroky a změny. A naší roli je prostě pomáhat lidem vytvořit vlastní nové biznesy s vysokou přidanou hodnotou. Super. A teď teda k té otázce, kterou měl Jirka. Takže vlastně máme rok po covidu, nebo respektive rok už je tady s náma covid, tak bychom to možná vykopli tím, jestli třeba i v rámci toho MSICu tady u vás, nebo v rámci celého kraje, kterým třeba firmám se jako fakt dařilo ten rok, zvládli tu krizi, kterým zase třeba naopak ne a proč? Já bych tady udělal takový dva hlavní faktory, jo, pojmenoval. První je opravdu nastavení hlavy. Ten, kdo inklinuje na změny se dívat jako příležitost, ať jsou ty změny z sebe horší, tak ten byl připraven k tomu, aby vydělal. A pokud se toto ještě spojilo s kompetencemi v oblasti digitalizace a připravenosti prodávat digitálně, tak to je ten hlavní předpoklad kombinace těchto dvou faktorů, které vlastně rozlišují ten dopad pandemie na firmy. Aspoň takhle my to pozorujeme v našem okolí, nejenom u firem v areálu. A samozřejmě třeba zmínili jsme v diskuzi e-sport. Jo? Tak to je e-sport už před covidem prostě raketově rostl a ta rychlost růstu se ještě zvýšila, že lidi byli doma, jako byla posunutá olympiáda, mistrovství světa v hokeji, že jo, to nás baví všichni, tak to nebylo, takže jako co jeden zbývá než e-sportovat, že? Jeden to mě vždycky fascinuje, jak jsem si nedokázal představit, jak někdo se může dívat na někoho, jak někdo hraje. Ne, jakože ne že fyzicky, ale že hraje na počítači. A opravdu ten boom, co tady vidíme, to je neskutečné. Je to šílené. Máme strašně zajímavou firmu, jo, můžu jmenovat. Firma Medmonk, je to mladá firma, rychle rostoucí, a prostě v oblasti e-sportu zrovna, ale zároveň je to z oblasti potravinových doplňků. A představte si, že hrajete nějakou světovou soutěž v tom e-sportu. Kolik hodin musíte strávit často v noci, protože hrajete, že jo, jako globálně u počítače, jaký to má dopad na vaše oči, tělo, všechno. Takže si dáváte spoustu Red Bullu, kafe, cukru a jak, když to budete dělat nějakou dobu, představte si, co vám to udělá jako s tělem a se zdravím. A Medbong vlastně vyvinul a na trh umístil speciální výživové doplňky, jestli to můžu takhle pojmenovat. A vlastně můžete je fakt sledovat, doporučuji, je to mimořádně zajímavá firma v nové branži,
Dokonce mnoho lidí konzervativnějšího pohledu na věci mi říká, co to je, to jsou nějaký hašišáci, to jsou nějaký drogy. Jo. A počkat, tak... nejsou, jo? Nebo... No tak, jak definuješ drogu? Jo, jasně. Tak ti bys tak měli taky jako nějaký menší nárůst. Takže tak, mám si jenom to laicky představit, že prostě doma hrajou ty hry a teďka si přes e-shop nakoupím nějaké tyčinky nebo nějaké jídlo a vlastně oni mi to dovezou a když to budu jíst, tak prostě budu mít víc energie a nebude mi to ničit zdraví nebo něco takového. Tak ono to vypadá jako bobule, že? Tím spíše to inklinuje dívat se na to z různých úhlů pohledu, nejenom z těch pozitivních, ale bezesporu to hlavní, co to přináší, tak vlastně snižuje riziko zdravotních dopadů velmi výkonového hraní e-sportu. A kdyby se třeba na to měl podívat teda jako podle nějakých jako těch oborů, těch firm, tak tady jsme si řekli e-sport, takže jdeme tomu, to je nějaká ta prostě onlineová záležitost, ale zrovna tahle firma je to spíš ten doplněk stravy, který je určený pro ty lidi v tom onlineu a tak dále. A co třeba ještě nějaké jako další obory, které jako zažili fakt jako za ten poslední rok nějaký nárůst? A proč tomu teda bylo? Podívejte se, já si myslím, že není důležité moc obor podnikání, protože potřeby lidí se v době covidu nezměnily. Okay. Důležité je způsob, jakým prodáváte, jakým o sobě dáváte vědět a jakým dodáváte po prodeji služby, produkty zákazníkům. Vemte si úplně naprosto konzervativní běžný obor restaurací. Mm-hmm. Jo. My máme v areálu dvě restaurace. Jedna zavřela prakticky třetí den po vypuknutí covidu na jaře 20. Druhá restaurace do dneška jede. Samozřejmě, že byly výkyvy, kdy byly na 20% prodejů proti standardu před covidem, ale zakousli se, šli do toho, všechny změny prostě potřebné udělali. A v nejhorších časech prostě vymysleli nové způsoby prodeje jídel, protože lidi nepřestali obědovat. A to je to samé, podívejte se před covidem, prostě, co sem lidi vozili z jakých dálek, různý prostě zelený rajčata, který dozrávali až v kamionu, nebo letadle, nebo já nevím kde, nebo nějakým skladu. A máme firmu taky, jako, která se věnuje vlastně městskému zahradničení, urban gardening je takový ten mezinárodní pojem na to, nevím, bych to přeložil do češtiny, a nestíhají vyrábět. Prostě lidé navíc v tom covidu potřebují jíst ještě více zdravěji než předtím. A to znamená, je to znova o tom nastavení hlavy a o tom dívat se, jaké příležitosti to přináší, při zohlednění samozřejmě nepříjemných věcí, které to způsobuje. Já jsem právě teď jsem si vzpomněl, jak jsi říkal o těch restauracích, že třeba jeden můj známý, oni tak, dejme to možná rok, no víc před koronou, založili restauraci, spíš tak jako mexicky zaměřenou a vím, že po té první vlně jsem se optal, tak co, protože jsem viděl v těch médiích, jak všechny gastro jde úplně do háje a on mi říkal, tyjo, jako jaro pro nás úplně nejlepší jaro, co jsme kdy zažili, to jede, rozvozy. Říkal, jo, dobré, dáme jídlo, si bere jako velkou marž, nebo jako velké procento z té provize, tu provizi, ale jako super, jede to. No a teď vím, že za ten rok otevřeli snad další dvě lokace, jo, jako v rámci korony otevřeli, restaurace otevřela další dvě lokace a myslím, že před týdnem o ní psal Forbes, jako, že se jim prostě daří do bomby. Jestli můžu shodou okolností, nám přišla teďka poptávka na kuchaře, jako pro naši personálku, jestli najedeme jako kuchař. Já jsem se díval dvakrát, jako fakt. Jestli někdo dělá srandu. Jo, já jsem si, že... Kolik lidí vlastně dneska přemýšlí následujícím způsobem? Pokud tady nastal covid, a teď si vemte, kolik peněz vlastně my jsme neutratili za cestování, za lyžování, za prostě spoustu věcí. Ty peníze ale jako spousta lidí má. A pořád potřebuje jíst. Potřebuje jíst zdravě, nebavit. Vemte si, o kolik více času musí dneska lidé doma trávit vařením pro sebe. No, tak to je sakra obrovská příležitost, ale je to o tom. Buď budu jako podnikatel nebo majitel restaurace čekat, nadávat na vládu, co všechno neudělala, měla udělat, tak kdo přišel a nepřišel, jo. A nebo prostě si řeknu, OK, jsou tady tito lidé s takovými penězi, které jim zůstaly a potřebují takovéhle nové služby, no a tak jdu na to.
No. Ještě jsem si vzpomněl, můj kamarád Honza z Bohumína, tímto tě zdravím, Honzo, jestli nás posloucháš. My jsme měli spolu v pátek Skype a řekli jsme si, dáme si pokec a pivo, jako přes konferenční hovor. Mě zaujalo, no počkej, ještě mi dovezou pivo. A já říkám, jak pivo? No tak z té mojí hospody, my jsme začali dělat rozvoz vlastně do těch plastových, těch, jak to říct, těch patron takových těch, jo? Těch petek, jo? A mám prostě čepované pivo, jak z hospody, prostě mám tady, nevím, do hoďky. Jo, a rozvažím to, dám si to doma do toho kriglu a mám to fakt jak v hospodě v podstatě. No, jo, takže... Ale jako jo, na tom fakt něco je. No. A teď možná jako o tom přizpůsobení, znáš ještě nějaké konkrétní příklady, nemusíme třeba jmenovat ty firmy, ale fakt takové, dejme tomu nějakou, jako nějaký příklad toho, kde ta firma opravdu se přizpůsobila té době, vytvořila něco zajímavého a tím pádem jako ten rok zvládli úplně v pohodě, možná ještě jako rostli víc. To, co mě strašně baví, tak je vidět energii některých startupů, jo. A tím myslím startupy opravdu, který prodávají, ne firmy v úrovni myšlenky. Jo. Mm-hmm. A to znamená, je krásné vidět, jak když s nima komunikujeme a pomáháme jim hledat cesty na trh, tak jak jsou flexibilní a rychlí v tom. Prostě měli plán, ze dne na den ho uměli prostě v té době covidu změnit, využívat samozřejmě digitální technologie. Jo, příklad třeba ve zdravotnictví. Jo. Ve zdravotnických prostředcích potřebuješ prostě s těmi zákazníky kontakt. V době před covidem si měl různá rehabilitační zařízení nebo nemocnice a tak dále. Tam si vlastně těm klientům, že jo, s mimořádně, řekněme, náročnými požadavky, protože často ty lidé měli velké zdravotní problémy, jo, třeba po úraze, třeba páteře, jo. A prostě i v těchto složitých podmínkách, kdy vlastně do těch zdravotních zařízení se nemohlo, tak prostě našli, zarputile šli za tím a našli cesty, jak vytvořit prostě úplně nový způsob péče o zákazníka a prodeje. Jo? A to je to fantastické na tom podnikání jako té společenské hodnotě. Jiný příklad v oblasti, řekněme, technologií výrobních, tak prostě dneska se firmy snaží automatizovat cokoliv je možné a dává to smysl, je to rentabilní. Tak máme taky jiný startup tady v areálu, který vlastně prodává nadále globálně, ale úplně změnil proces a v podstatě je to o logistice hodnotových řetězců. Něco má, když je to hardwareové, tak samozřejmě musíte to někde vyrobit, musíte to někde prostě otestovat, musíte to jako dopravit, ale ta největší hodnota je potom o tom, jak vzdáleně pečovat o toho zákazníka a jak jeho potřeby, které vyvolala pandemie, vlastně rychle vyřešit. Mm-hmm. Tím vám vznikají nové příležitosti. Takže tohle je strašně zajímavé sledovat. U těch větších firm, co tady máme v areálu, tak tam je strašně cítit ten dopad dovnitř těch firm, kdy vlastně nám říkají, no ale my už nebudeme potřebovat tolik prostoru. My vlastně jsme zjistili, že jak jsme byli nuceni redukovat náklady, tak jsme zjistili, že tolik prostoru vůbec nepotřebujeme a že úplně v klidu spousta lidí může pracovat z domova, můžou se různě střídat, vznikly nové způsoby spolupráce napříč různými týmy, takže pokud jsme byli otevření změnám, tak nám to ukázalo nové možnosti optimalizování změn procesů, které jsme si dříve mysleli, že změnit nejdou. Mm-hmm. A jako ještě jenom taková myšlenka, já jsem, to si pamatuju, to bylo začátkem léta, tak jsem četl takový rozbor a ten byl zaměřený spíše na zaměstnance právě v těch firmách, kde se řešilo, že tahle doba, kdy jako home office a právě tohle omezování, spoustě firm může ukázat, že vlastně mají zbytečné nebo nadbytečné zaměstnance. A ten článek byl hodně o tom, jako vůči těm lidem, že jako hele, dávejte si bacha, jo, prostě teď jste třeba mohli pracovat na nějakých 50% a teď se to právě jako ukáže, že nejste potřeba v té firmě. Možná k tomu mám příklad, zase no. Firmy, kterou nebudu jmenovat, ale jedná se o velkou významnou firmu našeho regionu, kde my jako agentura už jsme jako se připravovali, že tam budeme nabírat zaměstnance a tak.
A oni právě díky covidu, kdy přijeli, kdo mohl, tak byl na home officeu, jenom fakt u těch linek ti lidé, tak co reálně tam museli stát, tak tam stáli. Udělali jako rekordní výsledky za ten loňský rok a zjistili, že vlastně těch 100 lidí navíc nepotřebují. Jo. Jo, a ti lidi byli v pohodě, pracovali z domu, kdo mohl, takže fakt udělali si takový audit a pak zjistili, že vlastně nemají nedostatek kapacity. Jo? Pro nás ten covid a hlavně to, co ty si Tome říkal, jako co přinese potom, jo? Kdy zmiňoval, že v Americe někteří lidé už covid už není jako téma. A otázkou je, jak bude rozdíl mezi Amerikou a Českem, jo? Ale to teď nechci tady komentovat. A pro nás je to strašně zajímavé, že mnoho lidí dostalo impuls, proč být zaměstnanci dále. Ta doba už před covidem směřuje k tomu, já bych to nazval podnikatelská společnost. Teď vlastně každý z nás je podnikatel se svým časem, když se na to podíváš z téhle úhlu pohledu. Jo? A to my máme třeba tady rádi, protože každý vlastně člověk, který chce být pánem svého osudu, svého a řekněme kariéry a sebenaplnění, tak to je výchozí předpoklad pro to, abych se jednoho dne třeba stal podnikatelem a vytvořil nová pracovní místa pro jiné třeba lidi, jo, kteří třeba ještě po škole tolik odvahy neměli anebo neměli tolik zkušeností, aby se jim ten rozjezd biznisu povedl. Jo. A třeba ještě jenom taková jako mírně statistika, třeba tady v rámci MSICu, a zaznamenali jste právě nějaký jako úbytek těch firem a tak dále v rámci toho vašeho areálu? My jsme z těch řádově 70 firem v areálu technologického parku, tak jsme zregistrovali 7 firem, pokud mám správné informace teďka, jednotky můžou být jinak, kteří buď odešli úplně, a nebo redukovali prostory kvůli, řekněme, optimalizaci nákladů. A na druhou stranu i v průběhu covidu neustále byli další zájemci o příchod do technologického parku. A co je zajímavé, tak firmy, které vlastně sídlí mimo náš region, tak chtěly své kapacity nově vytvořit v našem kraji, taky takovéhle tady jsou. A zároveň některé firmy, které tady jsou, tak výrazně rostou, takže my jsme plní, my nemáme volné prostory. A to, co je pro nás důležité do budoucna, tak pracujeme na tom, abychom se stali majiteli pozemků pro postavení nové velké budovy pro rozvoj technologického parku. Pěkně. A třeba, já nevím, teď jak jsi zmínil, že jako mimo region se sem chtějí jako firmy nějak dostat, tak co je třeba ten jejich důvod? Jako hledají tady prostě spíš ty lidi, protože tady jsou tam ty technické obory. A nebo co jsou ty důvody? Je to směs vícero důvodů. Na jedné straně globální technologické společnosti, jako je třeba tady v areálu Hella, CGI, Porsche, tak ty hledají pro svoje R&D strategické lokality. Důležité je, že v těch světových metropolích je takový přetlak po, řekněme, inženýrech, vývojářích, kreativních lidech, který vede k obrovskému zdražování práce těchto lidí. Takže samozřejmě tyto firmy hledají nová města, která jdou naproti aktivně těm potřebám globální ekonomiky 21. století. A já se troufnu, že Ostrava jde naproti. A na druhé straně firmy české nebo z blízkého okolních zemí tak mají mnoho různorodých důvodů, proč chtějí tady být. Řada firem má třeba i zaměstnance tady z regionu a než aby o ně přišli, protože se třeba chtějí vrátit do svého rodného kraje, tak tady udělají třeba vývojovou pobočku. Máme i takovéhle firmy v areálu. A jak si teda tím pádem vedeme? Vlastně tady si od roku 2017 do teďka, tak kdybyste to mohl popsat nejen z pohledu třeba MSIC, ale třeba toho podnikatelského prostředí v našem kraji. Čím si myslíš, že jsme se jednak posunuli za ty teďka 4 roky? A to je jedna část otázky a druhá část otázky, kam si myslíš, že to bude dál směřovat? Trošku takové to věštění z křišťálové koule. Tak
kam jsme se posunuli, já si troufnu říct, že určitě doháníme Prahu, Brno a jiné metropole ve střední Evropě z hlediska rozvoje startupového prostředí. Tento region v médiích pořád ještě některými lidmi je nahlížen jako, řekněme, strukturálně postižený, se používá někdy to slovo v médiích, jako když vidíte obrázky, videa, tak často vidíte pořád, že se něco děje s OKD, že se něco zavírá, je to podle mě už velmi špatná perspektiva, která vůbec nevystihuje to, co se tady v tom regionu děje. Já jsem velmi rád, že Ostrava poprvé v historii Česka vlastně ovládla celočeskou soutěž startupů. CzechInvest jako národní rozvojová agentura dělá každý rok soutěž vlastně o nejlepší startupy. Jmenuje se to Startup Challenge. A v minulém roce, bylo to vlastně na konci roku, tak firmy z Ostravska vyhrály první dvě místa. Nikdy předtím se to nestalo. Taková komerční pauza, samozřejmě, že jsou to i členové Patriotu, jestli to říkám správně, 24 Vision a firma Lumana. Ano. Vlastně, takže s Martinem i s oběma vlastně jsme v kontaktu a dokonce vlastně 24 Vision jsme měli minulý podcast, takže... No. Tam u těch obou firmách je skvělé, prostě, jak oni reagují na globální trendy. Jo. Ty trhy budoucnosti, do kterých oni směřují, tak už tady jsou, ale rapidně rostou. Takže trošku obrazně řečeno pro další generace podnikatelů, kteří přemýšlí, co založí, dívejte se na to, prostě, jaké jsou ty globální trendy, kam ten svět směřuje a svým způsobem si strašně zjednodušujete vstup do biznisu, když se věnujete těmto věcem a tyto dvě firmy zrovna úplně perfektně. A samozřejmě my jsme rádi, proto s Patrioty, že rádi spolupracujeme, protože podle mě ten patriotismus, který vy jako razíte, tak ta sounáležitost lidí s tím svým rodným jako krajem je strašně důležitá pro ten pozitivní mindset, který inovace a podnikání potřebují. Pavle, ty jsi zmínil možná ještě jakoby ty trendy. Dokázal bys vypíchnout, co bys třeba mě jako majiteli malé střední firmy doporučil, na které ty trendy se podívat, nebo co jsou ty oblasti, na které by se mohl zaměřit? To by bylo hodně, jestli se chceš dívat, jako co je napříč všemi odvětvími, anebo do tvého odvětví. Jo. Mm-hmm. Napříč všemi odvětvími, tak samozřejmě ta postupující automatizace, digitalizace prakticky všech procesů. Jo. Představa, že někdo mudruje, že něco digitalizovat nelze, je lichá. Jo. Mm-hmm. Prostě na úrovni člověka i na úrovni společnosti to fyzické prostředí prostě se neustále více propojuje s tím virtuálním prostředím, tomu řekněme. Druhý zásadní trend je prostě, jak pracujete s lidmi. Já si troufnu říct, že donedávna se mělo za to, že malé firmy jsou v nevýhodě vůči velkým při vlastně nabírání těch nejlepších zaměstnanců. Ale myslím si, že se to výrazně mění a malé firmy svou flexibilitou a taky tím, že mohou nabídnout mnohem snáze jako zajímavé projekty než velké firmy, kde se musíte prosadit v nějakém žebříčku ve vnitřní politice té firmy, tak vlastně umí přitahovat ty nejtalentovanější lidi na smysl práce. Dneska mladé lidi strašně přitahuje vlastně něco, co je mnohem více než o penězích, než o tom bohatství úspěchu, jak jsme se říkali na začátku, ale prostě lidi přitahuje smysl. My jsme si před několika lety, myslím, že ve druhém roce fungování MSICu dělali interně vlastně takové měření toho, proč lidi v MSICu pracují. A my jsme vlastně 76% lidí mělo na prvním místě to, co od práce čekají, ten smysl. Peníze až pak. A to my neplatíme špatně. No. A třeba ještě mě právě, abych jako navazal na Tomáše s tou otázkou, tak co si myslíš, že jsou nějaké zásadní věci, které právě chybí firmám v tomhle kraji, co třeba jako by fakt jako potřebují, stále to nemají, prostě jim to chybí? Já bych tady znova šel do té oblasti spíš těch měkkých faktorů.
Protože všechno, co se dá přemístit dneska, jo, tak to prostě si můžete koupit, můžete se zatím přestěhovat, můžete cokoliv. Ale to, co se přemístit nedá a těžko se to buduje ze dne na den a nedá se to koupit jednoduše, tak je vlastně, to jsou postoje a návyky. Jo. A pokud je návyk, jako řekněme, bránit se změně a snažit se dívat do minulosti a spoléhat se na tradici, tak to je přesně ten návyk, který podle mě firmy brzdí a ohrožuje na jejich budoucí existenci. A pokud je ale naopak návyk, chceme riskovat, chápeme, že profitabilita některých kroků prostě nenaplní naše očekávání, ale bereme to jako investici i do učení se, tak toto je mindset a vlastně návyk, který otevírá budoucí prosperitu. Jo. Toto já si myslím, že tady v tomto regionu pořád cítím, že sice majitelé si toho jsou vědomi, ale mnoho majitelů, a to zejména majitelů, kteří nevybudovali své firmy z nuly, ale třeba se stali majiteli taky v těch devadesátkách, nebo řekněme vytvořili určité private equity firmy, které pak kupovali firmy v nesnázích, snažili se restrukturalizovat, prodat, tak pořád já slýchávám strašně často nadávání na to, že svět chce být zelený, na to, že cesta od uhlíkové ekonomiky je naivní, jo, a myslím si, že tenhle mindset nás jako táhne pod vodu, než nad vodu. Jo. Mm-hmm. A myslím si, že to je právě jako zrovna specifické u nás? Teda jako myslím si, že jo, protože tady byla samozřejmě obrovská koncentrace zkušeností, know-how, emocí spojených s uhlím, s ocelí, s těžkým průmyslem a kudy chodím, tak cítím prostě takovou tu jako, já bych řekl, emoci spjatou s tou minulostí, s těmi slavnými dny, kdy se budovalo, stavělo, bylo to velké, jo, bylo to, přitahovalo to pozornost a pořád jako u mnoha lidí cítím, že jsou vnitřně nespokojeni s tím, že tyhle doby jsou pryč, že prostě my jsme byli jako region velmi úspěšní od první průmyslové revoluce, která byla spojená s uhlím, s ocelí, pak druhá s elektřinou. Tento region prostě vždycky pracoval s materiály, s elektřinou. Byli jsme, no, já nemůžu říkat jsme, já jsem, nejsem z toho regionu. Ty lidé byli na to hrdí. Vemte si, kolik generací prostě bylo spjato prostě s prací pod zemí. Vemte si, co to vyvolává v lidech, když se zavírají doly, když se zasypávají důl, místo aby se využil k něčemu novému. A dá se to lidsky naprosto pochopit, ale je třeba si taky říct, že prostě svět zrychluje, svět se strašně rychle mění a pokud nebudu mít ten mindset a ty návyky vedoucí do budoucna, tak prostě budu poražen konkurencí. Já právě jenom taková jako reakce z mé strany, že já úplně přesně chápu, že tady třeba u nějakých lidí je ta frustrace přesně z toho, co jsi říkal ty. A upřímně si myslím, že to je spíš u takových těch jako fakt starších lidí, kteří reálně i třeba tu těžbu a tak dále zažili nebo jako vyrůstali v tom prostředí. A pak na druhou stranu tady vidím ty mladší, kteří když se rozhodnou, že tady chcou zůstat, tak jako fakt jsou schopni vidět ten posun za, dejme tomu, posledních 10 let, který tady nastal. A teď jsem si i vzpomněl, jak jsi mluvil, protože my jsme dělali i podcast se starostou Krnova, že jo? A vlastně taky, najednou ti přijde prostě malý kluk, jo? A prostě začne i ten úřad vést trošku jiným způsobem a najednou vidíš, že ty věci se posunují. Takže třeba za mě, jako, já spíš naopak už z té nějaké jako frustrace, kterou jako u mě třeba moc nebyla, tak najednou vidím tu mnohem větší naději a že jako fakt už vidím, že jako ty věci se posunují někam mnohem dál, jo. A i jako z toho, jak ty povídáš o tom, jaké aktivity dělá MSIS, tak to je taková moje mini reakce tady. A jsou, ještě bych dodal takové dva klíčové faktory, jo, kdy je psychologové na to mají
speciální pojmenování, ale vzpomínkový optimismus. Jo. Mm-hmm. Já bych to pojmenoval tak, že lidé prostě samozřejmě, čím jsou mladší, tak tím mají větší sklon. V každém z nás to tak je. Být pozitivní, riskovat, učit se nové věci. S postupujícím věkem prostě v průměru je to těžší. Jo. A samozřejmě, pokud vezmete potom jako přirozeně je prokázáno, člověk je líný tvor. Takže pokud já ten svůj první polovinu života věnuju tomu, že se naučím něčemu a je to spjaté zrovna třeba s tím uhlím a ocelí, energetikou a tak dále, tak samozřejmě není vůbec překvapivé, že řekněme starší generace občanů, podnikatelů jako nejsou zrovna nadšeni z těch neustálých změn, kdy mnoho těch změn třeba z jejich pohledu i řekněme nahlodává určité tradice, které i hodnotově považují za správné. Versus třeba práce, kdy něco vyrábíte, versus finanční služby, kdy přeskupujete majetek. Jo. A to samozřejmě je součástí mnoha, řekněme, názorových sporů, které se přenášejí do politiky. Já bych to teď stopnul. Můžeme pokračovat. Já bych možná uzavřel tuhletu část, tuhletu oblast, protože nás čeká ještě poslední oblast a to vlastně, co teďka dělá aktuálně MSIC a jak nám majitelům malých středních firm může pomoci, do čeho se můžeme zapojit. A než se do toho dostaneme, tak bych navrhoval ještě udělat takový ten náš quick shooting. Jo. Na takové odlehčení a tak jo, začneme, začneme teda do Pavla střílet a to tedy slovy a Pavle, nás bude zajímat vlastně první myšlenka nebo reakce na to slovo, na které se tě zeptáme. Jasné. Takže můžeme? Pojď do toho. Super. Takže Pavle, co si představíš nebo vybavíš, když se řekne podnikání? Dobrodružství. Dotace. Narušení soutěže. Moravskoslezský kraj. Místo mezi horama. Daně. Nechci je platit této vládě. Podnikatel. Dobrodruh. Štěstí. Nejistota. Kniha. Moudrost. A inovace. Hodnota. Přínos. Za mě poslední vize. Odvaha. Super. Krásné. Tak děkujeme a pojďme se teda vrhnout na vlastně téma, co teďka aktuálně dělá MSIC, na čem pracujete, co by mohlo být zajímavé, ať už pro naše členy, nebo pro kohokoliv, kdo nás teďka poslouchá, na čem by mohl vlastně se zapojit do těch vašich aktivit a do toho všeho. Ty jsi zmiňoval na začátku ten Business Angel Club, co jste nějak začali, to je vlastně asi tím pádem pro investory, nebo případně ten mají nějaký nápad, tak se můžu asi přihlásit, nebo jak to mám rozumět? No, my jsme za ty necelé 4 roky existence MSICu, tak máme přes 300 klientů. A mezi těmi klienty jsou majitelé už zkušení, někteří dokonce prodali své firmy a jsou zkušení v tom mezinárodním prostředí podnikání. A někteří z nich se s náma baví o tom, že je zajímají, jaké nové podnikatelské projekty tady kolem nás vznikají. A mají chuť tu svou zkušenost vracet zpátky novým generacím zakladatelů firm. Mm-hmm. A toto je vlastně strašně důležité pro rozvoj každé té metropole toho inovačního ekosystému, protože že jo, žádná škola vás nenaučí podnikat. A vy si buď naučíte jako podnikat metodou pokusu omylu a spoustu fuck-upů se dneska říká, že jo, moderní slovo, a je to někdy škoda, prostě když jako se jako majitel firmy tu a tam jdete poradit s někým, kdo opakovaně si prošel stejnými údolími a vyškrábali se na ty kopce, tak vás můžou obrovsky zrychlit a je to mnohem teda efektivnější cesta, když jste do mě stříleli těma dotacema, než čekat na nějaký peníze a prostě ten zkušený podnikatel, manažer, když vám dá feedback na váš projekt, na vaše obavy z nových kroků, mm-hmm. tak vás to obrovsky akceleruje dopředu a umožní vyhnout se spoustě údolím a neobjevovat kolo.
Takže když ve firmě něco řeším, tak můžu přijít za vámi a vy mi dáte nějakého zkušenějšího podnikatele, s kterým to můžu jako prokonzultovat. Přesně tak, přesně tak. To je prostě základní mechanismus, který MSIC využívá. To znamená, já vždycky říkám, MSIC je síť. Můžete se samozřejmě na MSIC dívat jako na skupinu 27 zaměstnanců dneska, ale to, co je mnohem důležitější, že MSIC je síť. Síť partnerů, kdy vy samozřejmě jako majitel přijdete, bavíte se s někým z MSICu, s mými kolegy, zejména z týmu Business Innovation, pokud je to ta služba pro majitele. A podle toho, jaká je povaha vaší potřeby, tak my vám nabízíme ověřené lidi, kteří tu potřebu už vyřešili ve svých firmách a vy si vybíráte a my se spíše staráme o to, jestli mezi váma to lidsky funguje. Umíme na cestu vlastně dát nějaký drobný i peníze, aby ten majitel, že on už tomu věnuje čas, někdy je na pochybách, jestli tomu věřit. A zase ten expert může být jako potom drahý, když by vám účtoval komerční sazbu. Jo? Takže snažíme se i majitelům vysvětlit, nemusíte všechno vyřešit jako sám nebo sama. Jako, to je naprosto naivní cesta, že v tom dnešním strašně rychlém světě vyřešíte všechno sám. To vede do slepé jako ulice. No. A co třeba právě, když jako chci začít? Říkám si, mám nápad, mám myšlenku, chci na to založit firmu a přijdu takhle s tebou, teda přijdu takhle s tímhle třeba za tebou nebo za někým z těch. Můžeš přijít za mnou, jasně. Nejlepší cesta je, kdy my máme takzvanou startup hour. To je vlastně první krok. Přijdeš za někým z MSICu a povyprávíš nám o svém podnikatelském záměru. Podle toho, jak moc ho máš rozpracovaný, tak my ti pomáháme si ujasnit některé věci a především tě tlačíme k tomu, abys ověřoval svůj produkt, svoji službu s reálnými zákazníky. Pokud k ním máš jako omezenou cestu, tak ti pomáháme ty zákazníky najít, otevřít dveře. A samozřejmě paralelně s tím řešíš, že nemáš dostatek peněz, protože jsi, já nevím, vybral z kontokorentu, prodal státovou motorku a podobně. A takže se snažíme ti pomoci vlastně najít peníze. A strašně důležité je pomoci těm, kdo podnikají poprvé, tak vlastně uvědomit si, že těch peněz nepotřebuješ moc na začátku. Mnoho lidí má představu, bojí se toho, že potřebují mít jako velký měšec peněz, aby mohli něco začít, ale ono je to naopak. Ono vlastně důležité je začít a teprve potom hledat peníze. Jo. Mm-hmm. Takže když někdo chtěl by rozjet něco nového, tak může za vámi přijít na nějakou konzultačku rychlou. Pokud někdo už dále funguje, už je to firma, která se chce dál rozvíjet, tak potom je to ten mentoring, třeba ještě to někoho zkušenějšího. Ano. Co tam máte ještě dál v portfoliu? Určitě máme tady, teďka zrovna jsou otevřené programy. Tady je důležité pochválit kraj za to, že vlastně financuje program, jmenuje se to voucher pro začínající firmy, kdy vlastně je to soutěž a my jsme právě přesvědčili některé podnikatele, aby se zapojili jako hodnotitelé. Mm-hmm. Takže vy můžete jednak dostat, zasoutěžit si o voucher na rozjezd své firmy a druhák můžete vlastně během toho soutěžení dostat velmi cennou zpětnou vazbu. Může si vás všimnout někdo jako investor. Jo? Takže toto je takový ekosystém, který pro ty začínající podnikatele, který tady stavíme. A takovým zlatým hřebem může být právě to, že ten Business Angel Club, jo, který jsi zmínil, v podstatě jako Business Angel je člověk, který má zkušenost toho podnikatele a má kapitál, který vlastně vloží do tvé firmy, protože ti věří, nebo se několik takovýchhle Business Angelů může spojit a každý třeba dá 1 milion a ty třeba potřebuješ 5 milionů. Jo. A to, že takhle zkušený podnikatel vlastně výměnou za podíl ve tvé firmě zpravidla ten business angel chce třeba 10-20%, jo, a je tam obrovské riziko, že se to nepovede. Samozřejmě a ten business angel je zpravidla člověk,
který už je v situaci, kdy tu andělskou investici bere spíše jako dobročinnost. Ale samozřejmě v podmínkách přemýšlení o rentabilitě, anebo v podmínkách, že to vhodně doplňuje jeho stávající podnikání. Tak mm-hmm. jo. Že si vlastně outsourcuje inovace tímhletím. Přesně tak, přesně mm-hmm. tak. Chápu. A já zaznamenal jsem ještě aktivitu něco jako otevřené živé laboratoře. Ano, ano. Něco takové, co to prosím tě je? A v angličtině Open Living Lab je vlastně koncept, který země, které jsou světovými lídry v inovacích, už ho používají dlouho. Mm-hmm. A v podstatě jde o to, že vy, když vytváříte něco nového, tak potřebujete ty nejprogresivnější nové zákazníky, ty lidi, kteří jsou vašimi spolutvůrci inovací. Mm-hmm. Protože naprostá většina inovací vzniká vlastně na základě impulzu z trhu, od zákazníků, od uživatelů. Dneska technologicky lze vyřešit strašně moc věcí, ale technologie je jenom dílčí přísada do inovace. Je pár výjimek, ale nechme je teď stranou. No a ty otevřené živé laboratoře jsou o tom, že na jedné straně máte silné zázemí vlastně v inovátorských podnikatelů a já bych řekl univerzitního prostředí, ze kterého můžete čerpat ty pokročilé technologie, aplikovat různé výsledky výzkumu. A na straně druhé máte jako blízko sebe vlastně firmy a lidi, záleží, jestli je to B2C nebo B2B, kteří vlastně lační po těch nových produktech, nových službách, na těch nových technologiích založených. A jádrem otevřené živé laboratoře je něco, co bych pojmenoval jako user lab, uživatelská laboratoř. Představte si třeba, svět směřuje v oblasti zdravotnictví k vzdálené péči. A samozřejmě je mimořádně náročné zdravotní služby a lékařskou péči na dálku testovat, protože jde o život lidí. Ale takováhle user lab třeba v této oblasti vlastně propojuje lidi, kteří jsou špičkovými specialisty na certifikaci a kvalitu ve zdravotnictví. Jsou zároveň k tomu pak zase jiný typ lidí, kteří vlastně tu lékařskou péči poskytují a už mají osobní zkušenosti s tou vzdálenou péčí. A pak tam je celá řada různých technologických expertů na konektivitu, na 5G síť, data, vizualizace. Jo? Tohle všecko, tyhle všechny zkušenosti potřebujete zkombinovat dohromady, aby v této user lab vlastně vznikly optimální podmínky pro vývoj a design produktů a služeb, tak, aby to bylo rentabilní. Protože samozřejmě města, která toto umožňují, tak v tom v tom jakoby zdravotnickém biznise prostě přitahují globální firmy, že jo? Protože každá firma potřebuje takovýhle user lab a buď si je dělá sama na plné náklady firmy a často je něco chybí a koordinační náklady na to zajištění toho, co chybí, jsou obrovské. A nebo jdou do měst, kde jsou rozvinuté inovační ekosystémy, kde to existuje a vlastně vy si tam uděláte vývojové centrum a to jsou že práce s obrovskou přidanou hodnotou. A ještě vlastně ta user lab, mám si teda představit, že to asi nemáte vlastně jak oborově zaměřené, že vlastně kdokoliv může přijít s tím, že má nějaký návrh na nějaký produkt nebo nějakou domněnku, kterou si chce uvěřit u těch zákazníků a vy mu pomůžete ty potenciální zákazníky dát do té laboratoře prostě do té jedné místnosti, kde vlastně on jim to může představit, získat zpětnou vazbu, pobavit se s nima a jakoby s nima spolu vytvářet ten produkt. Je to tak. A samozřejmě ta celý ten koncept otevřené živé laboratoře samozřejmě vyžaduje neustálý rozvoj všech těch dílčích stavebních kamenů tohodle. To znamená, pracujete na jedné straně s výzkumníky a s vysokými školami na nových oborech, aby byli lidé, kteří chtějí podnikat v tom novém. Z druhé strany pracujete se startupy, z nich se stanou rychle rostoucí firmy, které to chtějí zase z toho dělat ten nový biznis.
a vy jste vlastně uprostřed mezi těmato lidma a snažíte se jim porozumět jejich společným potřebám, odlišnosti jejich mindsetu a jazyků a vytvořit pro ně to hřiště, na kterým se jim dobře hraje. Mně to hodně, Jirko, připomíná vlastně tu debatu, co jsme měli s Romanem Frkousem na téma focus grupy. Jasně, no. Jako jít na tu dřeň, opravdu pozvat si podle nějakou klíče výsek nějakých klientů, zákazníků, potenciálních zákazníků a formou jedné, dvou, nebo spíš dvou hodin, vlastně říkal Roman, že vlastně až zhruba u těch dvou hodinách ti lidé se opravdu začínají otvírat a říkat ty pravé důvody, proč něco koupí, nekoupí, nebo proč něco využívají, nevyužívají. Takže je to v podstatě nějaká taková focus grupa, kterou asi zmiňoval i Roman, tak si to mám představit. Tak takováhle focus group, to je metoda, že jo, je jakoby první krok. Mm-hmm. Ale představte si, že třeba uděláte 5 takových focus group na jedno téma, jo, jdete opravdu hloubky, porozumíte a pak vlastně v tom designu potřebujete vyvinout a vyrobit prototyp. Takže vlastně si to mám představit, že to, co říkal Roman, ta fokuska je první krok a vy provedete toho člověka celou tou cestou a ještě třeba, když to má výrobek nějak hmatatelný, když to není služba, tak vy mu pomůžete i to vyrobit nějaký první prototyp. Přesně tak. Uh-huh. My tady v areálu máme vlastně sdílenou laboratoř na prototypování mimo jiné. Vlastně jmenuje se Idea Hub. Uh-huh. Je to vlastně neziskovka. Máme vzájemnou synergii, my jsme členové té neziskovky a pravidelně tady přibývá klientů, které vlastně využívají služeb Idea Hubu. Příkladem může být vlastně pro startupy funkční nákladová analýza. Mm-hmm. Máte produkt, ten prototyp vlastně vás vyšel na 100 000, jo, plácnu, a vy dostáváte od klientů, vlastně potenciálních klientů přes ten User Lab, hele, kdyby to stálo 20 nebo 10 a teď vy říkáte, no jo, ale já rozumím tomu trhu, ale nejsem technolog, nejsem výrobák, jak se mám dostat z těch 100 000 na těch 10 000? A teď, když jste na to sám, to je úplně něco jiného, nebo sama, než když vlastně máte to hřiště, ten ekosystém, ve kterém co nejrychleji se dostanete ke kompetenci, která vám vyřeší váš problém. No. A rozumím tomu, že je jedno, jestli mám výrobek nebo službu, nebo jim můžu jít do té laboratoře. Přesně tak. Super. Ještě něco, Pavle, co bys si chtěl jakoby zmínit z toho vašeho portfolia, co mohlo být zajímavé jednak pro naše členy či posluchače? Já si myslím, že důležitý je to, že máme takové tři hlavní pilíře činností. A já budu pak konkrétní, jo? Ale často MSIDS bývá nahlížen vždycky jenom jakoby přes jednu tu činnost. A my těch činností máme více a jsou uspůsobené do takových tří hlavních business unit, řeknu tady pro ten podnikatelský jazyk. Ten první business unit je o těchto coachingových službách a je úplně jedno, jestli jste startup nebo jste vlastně zralá firma. Jo? Mm-hmm. Druhý business unit je o tom technologickém parku, kde dneska máme v řádově 70 firem a vlastně jsou to firmy, 50 z těchto firem má vlastní vývoj a řekněme, ten důvod hlavní být v parku je buď blízkost jiných firem nebo nějakých sdílených laboratoří nebo univerzity. Mm-hmm. A třetí business unit jsou vlastně takové rozvojové projekty. Málo se ví možná, že MSIDS vlastně koordinuje a realizuje inovační strategii Moravskoslezského kraje. To je vlastně pravomoc, kterou jsme získali od kraje, města Ostravy a tří univerzit, kdy vlastně oni řekli, chceme mít společný nástroj pro zlepšování prostředí pro inovace a podnikání v regionu a tím nástrojem je MSIDS. A v této roli my děláme velké rozvojové projekty. Třeba možná už znáte Ostrava Expat Centrum. Mm-hmm. Tak pokud znáte Ostravské Expat Centrum, to vlastně je projekt, který si u nás vlastně objednalo město Ostrava, aby jsme jim ho jako inovační centrum vyvinuli na míru. Takže v podstatě ten projekt začal v únoru 20 a přestože byl covid, tak vlastně během půl roku to mělo 500 klientů a dneska si myslím, že je to solidně po roce vidět. A Ostrava jako město se domluvilo s Moravskoslezským krajem, že ty služby pro cizince, které Expat Centrum zajišťuje, tak budou financovat společně.
a nás před námi stojí vlastně teďka rozhodování, jak z projektu MSICu udělat vlastně samostatnou fungující entitu, která poskytuje špičkové služby pro talentované cizince, protože v tom globalizovaném světě 21. století metropole, které jsou, nejsou přívětivé pro talentované cizince, tak nemůžou obstát v soutěži o talenty. Super. Okay. Jo, já myslím, že jsme to řekli už hodně a vyčerpali všechno možné. Takže já bych... Pavle, moc krát ti děkujem za to, že vlastně tady odvádíte super práci a za to, že podporujete tady vlastně podnikání, podnikovost v našem kraji. Díky, díky moc za to, díky, že jsi udělal na nás čas. A my se budeme těšit potom nějakého dalšího rozhovoru v příští měsíci. Já taky moc děkuju a hlavně bych chtěl ještě tady poděkovat všem svým kolegům a partnerům, kteří s náma spolupracují. No a taky díky vám, patriotům, protože vlastně máme společnou vizi, že? Tak jo, tak já to asi vypínám. Mějte se všichni krásně. Právě jste poslouchali podcast patriotů Moravskoslezského kraje. Podcast pro ty, co mají vizi a budují firmu nebo organizaci. Pro další díly sledujte patrioti.msk.cz.